Williamsovi třetí díl. No, jsme u toho doktora kvůli těm bolestem. Bolestem zad, tyjo. Jo. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete? Nějaký recept, vyšetření nebo nějaký sádrování, nebo co se vám stalo, jo? Už týden mám bolesti zad, bolesti břicha a nevolnost. Uděláme vám ultrazvuk, jestli náhodou nejste těhotná. No. A kdybyste byla těhotná, chcete potrat? Kdybych byla těhotná, jestli byste chtěla potrat? No. Je mi 25, je mi 26. A vy byste přítela přítelkyně? Ano. No, tak to si tady prosím vás lehněte. Asi bych to dítě chtěla. Ano, tak si lehněte. No ty jo, vy jste nafoukla, jo. Podle ultrazvuku tady píše, že jste těhotná. A je to holka nebo kluk? Holčička. Ultrazvuky vždy ležou. Ne, byste měl být správně kluk. Odrodila jsem vás. Budem kupovat růžovou čtivěci. By měla být kluk. Tak máme tam postýlku ještě. Jo, koupíme nový dečky, dudlíky, všechno. Tak a za jak dlouho prodí, no to počkejte. No, za 2 měsíce. Nejlepší den v mém životě. Kecám, druhý nejlepší. Nechci se do toho vyprat, ale proč manžel byl tak urazený? A protože nejlepší den v mém životě jsem říkala, že když jsem ho poznala. A to je pravda. Nech toho. Tak, naschle a za měsíc přijďte na kontrolu. V novém měsíci? Ano, v novém měsíci. Tak, naschle. Jo, jupi, já se tak těším být mámou.